No věčer, my tady máme paní Kropovou z Brazílie, ona mě něco přivezla. Prosím, pojďte, paní Kropová, sem já tak, když někdo vozí dárky zdaleka, tak ho přijímám přednostně. No, víte, ale my si vážíme latinskoamerických hostů. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kraus, těšilo mě. Taky. Já jsem naposledy tady byla a říkala jsem, až se vrátím, tak přinesu ten dárek. Ano, to jste říkal, proto vás taky volám, abyste ho přinesla. No vidíte, to se hodí k těm mým kecům v úvodu. Čas. Děkuju vám moc krát. Achát. Tak vám děkuju moc krát a budu se těšit zase. Sejdeme se v Riu. Ano, sejdeme se v Riu. Tak děkuju. A teď se podíváme, víte, jak se teďko mluví všude o těch fake news, falešné zprávy, že jo? Co jsou fake média, co nejsou fake média a tak dále. Tak já vám chci ukázat, že to jsou všecko taky fake informace. Všechny informace o fake médiích jsou fejkový. Franz Kafka, tohle je prosím vás důležitá věc, to je z Prager Tagblatu. To byl v roce 1918 přední intelektuální noviny, deník. Psal tam Max Brod, Egon Erwin Kisch, prostě elita. Píšou o Francovi Kafkovi. Max Brod tam taky psal, největší přítel France Kafky. Franz Kafka jen za své povídky Topič a proměna získal Fontaného cenu, se citlivě uchýlil do ústraní, kde si v německých Čechách zakoupil zahradu, v níž soudě dle stravy a činností se zabývá, hledá návrat k přírodě. Prager Tagblatt v létě 1918. Autor, který napsal ohromnou biografii, největší zatím v dějinách France Kafky, Rainer Stach píše, hlášení bylo v zásadě správné, jenže Kafka neobdržel Fontaného cenu, ale pouze finanční částku s ní spojenou. Zahradu, ve které pracoval, nekoupil, patřila ke statku jeho sestry. Ta však usedlost rovněž nekoupila, jen si ji pronajala od svého švagra. A Kafka se neuchýlil citlivě do ústraní, ale pokoušel se vyléčit tuberkulózu. Pravda z toho předního renomovaného deníku není nic a patřil k užšímu okruhu jeho přátel. Čili fake news 1918. Vítejte. Tak. Přikojení se prosím zakryjte, to se mně zdá dobrý. Po té aféře. Tak takhle nějak nám navrhujou. Tohle, prosím vás, nám poslal Michal Vaculík, který jezdí s kamionem po Spojených státech a napsal mě, včera jsem byl ve státě Idaho, městečko Weiser, kvůli té fotce jsem zastavil a vyběhl pro fotku. Mám sice kvůli tomu violation, pokutu za prudké brždění, ale tímto zdravím pana Krause ze zámoří. Zdravíme Spojené státy! Manželku zkusil otrávit, uškrtit a umlátit. Nechtěl jsem jí zabít, hájil se. Jenom se kočkovali. Prahlad Jani, 75 let, nic nejedl, nepil, ani nevylučoval. Podle vědců nepodvádí. Podle mě ani neexistuje. Tak, to by bylo všechno.